Regionální muzeum ve Vysokém Mýtě připravilo výstavu Bejvávalo dobře. S podtitulem Jak se co dělávalo připomínají lidské činnosti a řemesla, která byla běžnou součástí života v 19. a na začátku 20. století. Vernisáž výstavy se uskutečnila v neděli 23. října. O stylový hudební doprovod se postarala Helena Vedralová s dcerou Markétou Mužákovou. Výstava představuje některá řemesla, která ve své době byla poměrně běžná, zabývalo se s nimi spousty lidí, ale dnes je známe spíš jenom podle názvu, nikoliv podle toho, abychom věděli, co přesně znamenají, co přesně ti dotyční vyráběli. Namátkou zmíníme například výrobu šindelů, to znamená krytiny, střešní krytiny ze dřeva. Návštěvníci výstavy nahlédnou také do oblasti ručního zpracování lnu. Od výroby tkaniny přes barvení až po údržbu v podobě praní a bělení. Uvidí provaznictví, bednářství, dýmkařství, ale i včelařství a spoustu dalších řemesel, které se běžně dělaly doslova v každé domácnosti. Všechny exponáty jsou navíc instalovány tak, aby každý pochopil jejich funkci a celkový pracovní postup při vzniku konkrétního výrobku. V rámci vernisáže jsme předváděli i některé z našich zemědělských strojů, technických. Jsou to věci, které ve své době dokázaly lidem na venkově poměrně usnadnit práci, ulehčit. Týká se to zejména mlácení obilí. Když si představíme, že předtím se obilí muselo vymlátit pomocí cepů, čili byla to nesmírně fyzicky náročná práce, tak ty přístroje, které jsme předvedli, jako je mlátička poháněná stabilním motorem, tak ty tu práci těm lidem nesmírně ulehčily a zároveň také urychly. Bylo možné zpracovat toho obilí daleko více za kratší časové období. Předvedeny byly i další stroje. Šrotovník, lis na slámu či lištová sekačka od firmy Stratílek. Jako součást výstavy plánuje muzeum komentované prohlídky či workshopy. Těšit se tak můžete na řezbářství, výrobu ošatek, draní peří a výrobu peroutek či kašírování figurek. Výstava potrvá až do neděle 19. února. Tento poslední den bude navíc připravena na dvorku muzea pravá domácí zabíjačka.